No, dobře, tak. To je tam tak to bylo mimo. Hele, a teďko jsem si prostě pro tebe vymyslel takový návrh, takovou sázku, že bychom prostě se oba dva postavili vedle sebe někam na ulici a tancovali bychom, prostě takový battle. A lidi prostě jakoby od nás z Quest klubu by prostě zjišťovali, jestli komu by jakoby ty lidi dali radši hlas, prostě kdo se jim zlíbí a potom kdo by měl víc hlasů, tak ten by vyhrál a ten, kdo by prohrál, tak by se přelíknul ze špinavého bezdomovce a prostě by někde žebral tady na ulici. Co ty na to? Dobrý, no, ne? Ale Tome, asi spíš ne, protože prostě přece jenom se už jako nějakou dobu známe a přece jenom jako ty tvé úspěchy a takhle v tom tancování vím. Takže si myslím, že bych úplně neměla šanci a fakt se na to jako necítím. Hej, s tebou není tady, sranda. Ne, se tady jako vedle tebe strapňovat, jako, že já bych nedělala skoro nic a ty bys tam vystřihnul bohuvíc a všechno. Hej, no, tak se jako omlouvám, že asi budu zastrapá. Tak já myslím něco jiného, ale no, přijdu na tebe. Jo, děkuju. Máš právo na to jednou, že... takže já prostě tohle, jako... Tohle fakt ne, promiň. Ještě něco myslím. Tak dobrý. Dobře, tak jo. Jsem ráda, děkuju.